Троцкий, ты меня сам так и впечатлил. Разные. Další krabice s další cedulkou. Ne, ne, to by nebylo tak lehký. Teda těžký. A nedunělo by to. Ježišmarja, ono to duní. Slyším poprvé, že ponožky dunějí. To nejsou ponožky. To jsi neviděl pořád, než mi nový fusek. To je pravda, ale ty zvonějí zase. To jdeš na zvon. A, tady je zip. A modrá! Tak to není asi ani jednoho z vás, no. Asi ne, člověče. No, asi ne, no. Jen teda nevím, jak to chcete dopravit domů na kole. Přes rameno? Jestli vydržela naladěná, tak nevydrží naladěná, až se do toho myš pustí. Konečně. Co s tím budeš dělat, prosím tě? Jak se to používá? Taky. Takhle, hele, takhle to chytneš a používá se to jako pádlo do vody. Nepoužívá. To se nepoužívá jako pádlo do vody. Tohle je kytara, sakra. Tati, nedělej ze mě úplně. Poznám kytaru a poznám pádlo. Proč mě ještě furt natáčíš? No čekáme, že až nám něco zahraješ? Neumím ještě.